Ahoj lidi, vítejte na kanále Labyrintem minulosti, dnes u dalšího dílu série Nemoci v dějinách. Pojďme společně sestoupit do chodeb labyrintu a poodhalit jejich tajemství. V dnešním díle se společně podíváme na lepru. Lepra je bakteriální onemocnění způsobované mykobakterií lepré. Tu objevil norský lékař Gerhard Hansen a podle něj se také nemoci někdy říká Hansenova choroba. Používá se také název malomocenství, který je známý už od Bible. Bakterie lepry napadá a poškozuje nervy, následně dochází k omezení přístupu kyslíku a živin do kůže, vytváří se mozoly a jizvy a poté postupně odumírá tkáň a odpadá. To se týká především oblasti nosu a pak prstů, jak na rukou, tak na nohou. Dochází také k zakřivení končetin, poškození nosní chrupavky a hlasivek. Onemocnění má dvě formy. První je takzvaná lepromatózní lepra, která nejčastěji ničí obličejové rysy a napadá například oči. Druhá forma je takzvaná tuberkuloidní lepra, která napadá velké plochy kůže, ve kterých se postupně ztrácí cit a tkáň odpadává. Název lepra pochází z řeckého slova lepra a v překladu to znamená nemoc, která olupuje kůži. Lepra není onemocnění moderní doby, není to ani středověké onemocnění, protože první případ, který máme doložený písemně, pochází z roku 1550 před naším letopočtem z Egypta. Malomocenství se vyskytovalo v podstatě v celém starověku, ať už to byla Indie, Čína nebo právě Egypt. O tomto onemocnění se zmiňuje také Bible, a to jak starý, tak nový zákon. V novém zákoně jsou to zázraky, kdy Ježíš uzdravil malomocné. V tom starém to pak jsou různá nakázání, příkazy a zákazy. Jen tak pro představu, tady mám krátký úryvek ze starého zákona z knihy Leviticus. Malomocný, který je postižen, bude mít šaty roztržené, vlasy na hlavě neupravené, vousy zahalené a bude volat nečistý, nečistý. Malomocenství bývalo totiž často spojováno právě s hříchem a s myšlenkou, že se jedná o boží trest. Dítě se prý například nakazilo proto, že jeho otec nedodržoval sexuální půst, například během svátků, pokud byla manželka těhotná, anebo pokud měla zrovna periodu. Protože lepra je spojená s hříchem právě od Bible, tak se to přeneslo i do středověku. Spousta lidí věřilo, že je to sexuálně přenosná choroba. Velice přísně se trestal například sex s prostitutkami. Lepra byla také dostatečným důvodem k anulování manželství a někteří lidé prý měli tak velký strach z této choroby, že se dobrovolně kastrovali, protože zaslechli, že eunuchové, kteří jsou tedy kastrováni, na nemoc skoro netrpí. Nemoc se nejvíce vyskytovala mezi 11. a 14. stoletím. Malomocní byli v té době izolováni od společnosti. Museli například nosit speciální oblečení, na krku zvon, aby upozornili na svou přítomnost. Mohli chodit jen po určité straně cesty, podle toho, jak zrovna vál vítr. V některých oblastech také museli nosit označení, buď žlutou, anebo červenou značku na oblečení, aby bylo na první pohled patrné, že se jedná o malomocného. V souvislosti s izolací začaly vznikat nemocnice pro malomocné, takzvaná leprosária. V těch se nemocní často izolovali i násilně. Účelem těchto zařízení nebylo nemocné vyléčit, ale spíše poskytnout jim přístřeší a ochránit tak zbytek populace od nemocných. V těchto zařízeních panovaly velice přísná pravidla. Například zabití nebo krádež bylo menším prohřeškem, než pokud načapali nějakou dvojici při sexu. U malomocenství totiž byl ten fakt, že se jedná o sexuálně přenosnou chorobu, poměrně rozšířený. A to se týkalo nejen tedy pohlavního styku, ale i například onanie.
bylo nutné tedy veškeré tělesné hříchy potlačovat. Jako příklad bych uvedla morální pokles jedné ženy ve francouzském leprosáriu ve Vernonu. Ta za svůj morální prohřešek musela 40 dní lehávat na práh kapituly a ostatní pacientky, které do kapituly buď přicházely nebo z ní vycházely, musely projít přes ten práh a tím pádem na tu ženu šlápnout. Tak, jako by šlápli na špínu nebo na nějakou odpornost. V jiném případě, kdy načapali muže a ženu takzvaně inflagranty, tak jako pokání museli jíst ze země. Nutno dodat, že zákaz sexu platil i pro manželé a bylo jedno, jestli byl nemocný jen jeden z nich nebo oba. Samozřejmě byly i pokusy lepru léčit. Jako nejčastější způsoby léčby se používaly modlitby a zpověď, protože se jednalo opět o tu hříšnou nemoc, ale také se používaly například bylinkové koupele, mastičky, ať už s tišícím nebo leptavým účinkem, dále zdravá životospráva, no a samozřejmě pouštění žilou. Ještě v 19. století se objevovaly snahy o to izolovat malomocné. Zakládaly se kolonie na ostrovech, například na Havaji, což přineslo lokální název této nemoci, a to izolující nemoc. Postupně se ale začal prosazovat modernější způsob léčby. Nejprve to byly injekce. Používal se olej z takzvané čalmugry, což je rostlina, která pochází z Asie a která byla po staletí používána v Asii k léčení této choroby. Vedlejším účinkem je ale zvracení. Poté se začaly používat látky proamin a dapson. Druhá jmenovaná se používala do 60. let 20. století, kdy se zjistilo, že lepra je vůči této látce rezistentní. Dnes se používají antibiotika, je to kombinace takzvaných MDT blistrů. Léčba pak trvá mezi 6 a 12 měsíci podle typu choroby. Dnes již víme, že nemoc je málo infekční a až 95% světové populace je vůči této nemoci imunní. Tak to je pro dnešek vše. Pokud se vám video líbilo, tak určitě lajkujte, sdílejte, komentujte nebo odebírejte. Díky za pozornost a zase příště. Ahoj!